takhle. No, stav to tak. Tak počkáme, až se nám to trošku vystaví. Potřeba prodejny. Máte tady, jo? Hotely, vy jste řekli prodejny. Když se řekne prodejny, tak já dám prodejny. Je mi jasný, že mi potřebujete prodejny. Takže já vám je sem dám. A vám je sem. Takhle bych vám je dám. Sem dám ještě budovy. První třídy a dám si sem jednotlivý domy. Nemůžu, jo? Je to takhle málo místa. Tak já to udělám jinak, protože městská služba nemůžu. Dekorace. Jo, je to dekorace. Ne, to není dekorace. To se mi nelíbí. Kde nejsou silnice? Vy myslíte tady? Tak to můžeme napravit, že jo? Jakou cestu tam chceš, nebo? To ne, to ne. Krátku jenom takhle. Takhle nevím proč. Ježiši. Ještě malinko sem. No to stejně jak křivě. No, nevím. Protože to je nějaká silnice, ta větší. Tady bych se mohl nechat tuhle malou silnici. Tak já to ještě zbourám. A dáme sem normální silnice. Malý. Ale my snad nedají takovou. Stejně je to divný. Tak. Více domů pro nekvalifikované dělníky. Ale jako já s tím nemám problém, já je tam postupujem. Já nekvalifikovaný čtvrtě vám postavím. To pro mě není problém. Cože? Já jsem chtěl stavit čtvrt. Jo, ono se to možná staví. Nekvalifikovaný a ty kvalifikovaný jsem dáme radši takhle. Měl bych to pozval více. Ne, musím jít.
Kvalifikované dělníky trápí nezaměstnanost, počkej, a v čem vás můžu kvalifikovat? Průmysl, jeden ty, jestli je to ten potravinářský, ten dodělám. Kanceláře, tam nejsou zapotřebí. Jo, budu jich tady málo vlastně. A já ty kanceláře dám i sám, protože ať mi nedojíždíte. Nejsou v obchody, to jsou v pohodě. A ty kanceláře jdu sám. To je na to. Tady dva bloky. Myšlo, ne? Tak myslím si, že jsou po pěšině. Se mi nelíbí ticho po pěšině. No, protože já se nudím, tak já jdu makat. Hotely. Hotely budou jenom ve městě. To omlouvám, ale to asi se mnou bude, ale no počkej, ten hotel je takhle debilně. Tak počkej, tak to začneme tady. Já jsem myslel, že tady udělám jenom. No jo, takhle. Takhle jsem tam hoteli. Jo, počkej, to je takhle. Nejsou hotely, to je malý hotel. Aha, to jsem mohl dát jeden. To je jedno, hotely se budou hodit taky. Městské služby nemůžu. Jo, to je na počet obyvatel, jasně. Dekorace. Ty nechci, balíček. Jo, to dodáme potom. Amerika, Evropa. No, evropský, ono to je jedno, teď dodávat nebudu. Obydlí, nad 15 000, obchod. Jo, já ještě udělám, jak jsem říkal, ten průmysl. Protože to mě docela jakoby vadí, že není ten průmysl. Já jsem říkal, že bych to dělal. A ten průmysl je dobrý tady. To já jsem nevěděl, takže to já jsem mohl postavit spíš tento město jinde, než na průmyslový zóně. To se mi nelíbí, ale jako já to odvedu, že to nelíbí. Já takhle tady, kam jdu silnici. Ukládání, jasný, díky. To není dobrý nápad, už dělá tohle. Takže tady budeme rozrůstat. Takže my ještě uděláme tady. Tady na té lajně bude ten průmysl. Tak, já potřebuji tenhle průmysl. Bezvadní autory. Tohle je zemědělství, pak můžeme ještě o kanceláře. Mirky, co to je? No to zkusím. Já jsem myslel, že tohle jsem normálně stavět, jako tak. Proto se divím.
Příští se v ostrýmu. To celý? Co to byla? Farměta? Je to byl tenhle ten, že? Tak hned vedle toho postavíme druhý. Tak, doufám, že mi to nějakým způsobem vyjde. Třetí. Čtvrtý. Druhá je tak. Ajajaj, co tady máme? Pole je příliš velké, OK. Není problém ho zmenšit. To je to nejmenší, co můžu udělat. Tak, je to zlo pole jenom přímo. To není ale taky špatný. Tak. Já si myslím, že tohle to nám bude hodně taky prosperovat. A já si tady normálně tadyhle takhle pojedeme směrem dolů. I tadyhle možná nějaký to pole vysadíme a takhle tady budeme farmařit. Já se zatím kouknu, jak nám podle toho tady bych zelinářství. Ne, to tady nechceš. Nějaký přehled bych potřeboval. Jdeme. Tak. Tu bude teď panel úrovní. Obyvatelstvo. Učit obyvatel, co máme? Jo, tady jsou jako obyvatel, tady je bohatství. No tak je mi jasný, že nejvíc budou bohatý obchody. To mi jako říkat nemusíte. Kvalitní dělníci, no tak ty si jasný, že budou v továrně, to mi jako dojde samotnými. Špičkový pracovníci nemám, jasně. Spokojenost. Spokojenost, ale lidi, jste spokojený, jo, to jsem rád. Protože kdybyste nebyli spokojený, tak bych nebyl spokojený ani já. Tady je jednička. To jsou nekvalifikovaný dělnice. Vy pracujete tady, jo, v těch obchodech. Kvalifikovaný dělnice mám tady. Jasně. Várny. Další 10 bodů, super. Já bych spíš ale potřeba nějaké vydělávat. Protože... Jej se nevede těm továrnám, bych řekl. Továrnám chci teď. Je to na malou hustotu sice, ale já bych potřeboval, abyste... No tato budova... Nejsou zaměstnanci, já vám je při ní přidám. Úžasný stav jako... Takže to je dobrý stav, ale jako... Ty zaměstnance máte. To mi neříkejte, že... A vy potřebujete jaký zaměstnance. Firma zahajuje provoz. Nová firma. No takhle zaměstnance z toho máte. Já vám je přistavím, protože... Stejně obydlí potřebujeme.